rámci tohohle kurzu o vizualizací jsme se dneska měli zabývat něčím, co v programu se pracovně jmenuje vizualizace řízená daty. Uvidíte asi proč a obávám se, že pokud tady mezi vámi jsou lidi s nějakým jako negativním vztahem ke kódu a programování a podobným věcem, se můžou buď nudit, nebo něčemu nerozumět. Kdybyste se nudili, tak můžete jít pryč. Kdybyste tomu nerozuměli, tak se mě zeptejte. Není problém. Ale budeme si ukazovat hodně kódu a měli bychom se zaměřit na to, jak se vlastně vůbec vizualizace dělají. Když nechceme použít nějakou knihovnu, samozřejmě třeba. Moje jméno je Karel Minařík, to asi víte. Pokud o něj chcete zjistit něco víc, tak si to můžete najít na internetu. Takže dál se představovat už moc nějak nebudu. Jsem hlavně webový vývojář a zároveň webový designer a návrhář aplikací a podobně. Já bych tady tu přednášku chtěl začít něčím zdánlivě jako mimo je obor vizualizace. Nevím, jestli znáte Michaela Pollana a jeho knihu In Defense of Food, nebo jeho články, který napsal hodně. Je to specialista na výživu, na novinář teda především. A napsal takovouhle knihu, tak je vydestilovaná do docela pěkného článku na New York Times, který si můžete přečíst místo té knihy, kde má tři rady, co můžou lidi dělat, aby jedli zdravě. A ty tři rady jsou tyhle. Eat food, not much, mostly plants. Jeste jídlo, ne moc, a hlavně rostliny. Vlastně celá ta knížka je o tom, že v moderní době došlo k takovým jako vpádu odborníků do celé problematiky zdravého jídla, kulinářství a podobně. A tyhle ty odborníci, kterým on říká nutricionisti, jsme zavedli takovou představu, že v tom jídle jsou nějaký neviditelné částečky, omega-3, nenasycené kyseliny, které jsou dobrý pro naše zdraví. Vlastně zavdali jako takhle příčinu a zároveň umožnili celému průmyslu, který se zabývá výrobou jídla, a aby neustále tak jako překonfigurovával různý výrobky, který vlastně propaguje jako ty zdraví, podle toho, který ten nutrient zrovna je zdravý. A když se jako zamyslíte nad tím, co Pollan říká, on se věnuje v té knížce poměrně výrazně taky vůbec fenoménu vaření, tak Pollan jakoby říká, proč jsou lidi tlustí a nezdraví. Protože nevaří jídlo. Kupujou si věci, které jim on říká, nebo on tvrdí, že je to něco jako food-like edible substances, věci podobné, poživatelné věci, substance podobné jídlu. A tyhle ty substance obsahují jako spoustu těch dobrých nutrientů, těch omega-3 nenasycených věcí a různých antioxidantů a takovýchhle neviditelných částeček. A vlastně pak se spokojí vlastně s tím prefabrikovaným jídlem, protože to je přece zdravější. A znáte určitě, u nás tolik ne, ale v Americe znáte fenomén TV dinner, to znamená předpřipravený jídlo, který strčíte do mikrovlnky a ukrajete si to a máte večeři. Co on říká je horší, že jakoby, kdyby aspoň si všichni koupili stejný TV dinner, ale oni se jako každý v té rodině koupí ten TV dinner podle toho, co on jako potřebuje. Podobně je to s těma grafama. Proč grafy vypadají hnusně, hrozně často, anebo jsou nesrozumitelné? Protože lidi nevytváří ve skutečnosti. Ve skutečnosti lidi nejvíc používají prefabrikované, předpřipravené komponenty, které obsahují ty správné informační nutrienty. No? A svěří se vlastně do ruky těm odborníkům a ty odborníci teda jakoby jim řeknou fajn, tak tady máme sloupcový grafy, máme tyhle ty, můžou být jakoby na sebe vrstvený, ty stack charts nebo ne, můžou být ve 3D, když chcete, aby to bylo jako impresivní a podobně. A je to vlastně hrozně podobný jako s tím jídlem. V tom smyslu, že většina lidí, když dneska chce udělat nějaký graf do prezentace, do článku a podobně, tak použije nějakou takzvanou charting library, grafovou knihovnu. Těch existuje strašně moc. Excel je typický, Microsoft Excel je typicky jedna poměrně jako velká knihovna na grafy.
Google Chart API je poměrně hodně oblíbený právě taky pro vytváření grafů, protože tam má jako spoustu různých hezkých grafů, že jo? Můžete si vybrat jako pie chart a teďka teda si říct, jak ho asi tak chcete udělat. Máme tady nějaký příklad, jak vytvoříte tu vizualizaci je, že si teda vezmete ten nějaký příklad a snažíte se ho nějakým způsobem vohnout tak, aby fungovalo jak chcete. To, co my si tady dneska budeme ukazovat, je právě radikálně odlišný. Budeme si ukazovat knihovnu D3.js. To D3 tam znamená Data Driven Documents, dokumenty, řízené daty. Uvidíte proč, nebojte se, už to zní jako možná strašně dvě, nebo nějak esotericky, tak to není nějak esotericky. Těhle z těch charting libraries, těhle z těch knihové na grafy je milion, jsou jako krásný. Jedna z nejpoužívanějších, kterou najdete v každý druhý aplikaci, jsou tady ty high charts, který vám umožňují udělat takovýhle jakoby krásný interaktivní grafy, který by jako bylo několik typů té vizualizace a tak dále a tak dále. Jak vy potom děláte s tou knihovnou je, že si vyberete ten typ toho grafu, jo? To znamená, vyberete si, jestli chcete jakoby spíš hrášek nebo spíš nějaký řízek a teďka to jdete jako konfigurovat. Když se podíváte na ty options, který vás ten graf má, tak vidíte, že to je ne třeba úplně srozumitelný, ale vlastně docela přehledný kód, který říká, že tady jsou nějaký data, nějaké kategorie, chceme to nějakým způsobem označkovat, udělat tam ty nálepky a takovýhle věci. To, co často taky najdete, je to úplně odlišný typ vizualizace, je takový vizualizační fast food. No. Jestli high charts a Excelový grafy je něco jako TV dinner, což jako furt ještě je vlastně docela jídlo. Tak tohle je buď krabičková dieta, anebo fast food. Protože tohle ani není vizualizace, tohle je plagát. Může být nalepený tady na rohu a lidi kolem budou chodit a říkat si jako wow, prostě, podívej se, kolik lidí je v Americe na Facebooku. A informace, ty informační nutrienty jsou tam naprosto komprimovaný, aby vás co nejméně jako otravovali. Je to jako Snickers tyčinka, která je jako úplně ultimátní jídlo, protože je to tučný, je to sladký, má to spoustu energie. Můžete na nich přežít klidně celý den a večer nebudete mít hlad. A takovýchhle grafů najdete dneska na internetu spoustu a lidem se to určitě líbí, věřím, že vám se to taky líbí, je to takový hodně sexy, jo, jako vidíte, krásně jako graficky udělat. Ono se to ale radikálně liší právě třeba od toho, co vám tady určitě ukazoval kolega Honza Dvoček právě to, co dělají třeba v New York Times nebo v Guardian. Kde se snaží vytvářet ty vizualizace právě od nuly, podobně jako takovýhle plagát, ale nebýt tak destilační, co se týče informací. To, co my se tady budeme ukazovat, je knihovna, která se jmenuje D3, jak už jsem říkal, D3.js, a znamená to Data Driven Documents. Tenhle ten chlapík, který o ní psal, má krásný citát na svém blogu, říká, dělat s těma knihovnama na ty grafy je strašně fajn, protože máte všechno hotové hrozně rychle. Podíváte se, jaký typ grafu chcete, podíváte se, jaký to má konfigurace, tak si upravíte ty barvičky a všechny tohle ty věci a máte to hotové. Ale je to design by configuration. A vy de facto nevytváříte žádnou grafiku. Vy jenom konfigurujete nějaký předpřipravený template. To je něco, co v té moderní kultuře samozřejmě dost typický. Spousta současné elektronické hudby je taky vlastně založená na nějaký parametrizaci výchozích nástrojů, který máte, když si stáhnete syntezátor. Když si stáhnete Native Instruments Massive, tak v něm najdete stovky možných zvuků. A jediný, co můžete dělat, je točit těma čudlíkama, mačkat klávesy a koukat se, jestli se vám to líbí nebo ne. Ale je otázka, kde jako vlastně přestává tenhle ten proces se dá nazývat tvorba. Protože vizualizace má poměrně bohatou historii. A ty obdivované grafiky, ty obdivované vizualizace, které patří do takového toho kánonu, samozřejmě
neudělal nikdo tak, že vzal Google třeba ten API a řekl, fajn, tak místo modrý to udělám trošku do zelena. Ale nakreslil to tuškou rukou. Asi možná znáte Minardovu grafiku, tažení Napoleona do Ruska. Já o ní mluvím skoro všude, všude ji tlačím, tak ji tady nemám. Znáte nebo neznáte? Neznáte. Tak si za domácí úkol pak najdete. Takže tak se jmenuje takhle. Když dáte Minard Napoleon, tak vám to určitě vyhodí někde na prvním místě takovouhle strašně zajímavou grafiku. Která je zajímavá právě tím, že v sobě obsahuje hrozně moc informací. A podobně se to týká i tady tohle z toho obrázku. To je obrázek od Otto Neurath, to je zakladatel vlastně moderního infodesignu, když se znáte Isotype, a tak to je vlastně jeho otec. To, že tamhle na dveřích není napsáno jenom WC muži, ale je tam takový ten panáček, anebo panenka ze sukní, tak to je práce Otto Neurath. A tohle to je jeho vizualizace vlastně narození a úmrtí a v určitých letech 20. století. Když se podíváte na ty roky, tak já mám jasný, že tam jsou nějaký anomálie. Ty roky 1915 až 1918 mají výraznou anomálii v té mortalitě. Proč to tak je? První světová válka samozřejmě. Tenhle ten graf by se samozřejmě dal zobrazit jako normální, jako bar chart v Excelu. To vyšlo. Ale v čem je tenhle ten graf, nebo tenhle ta grafika, nebo vizualizace jiná než ten bar chart? Má strašně silnou expresivní složku. Jsou tam ty miminka a jsou tam ty rakvičky. To je zásadní věc. Všimněte si, jak zároveň vynáší vlastně tu mortalitu v období té první světové války za tu levou osu. To znamená, přímo zdůrazňuje tu anomálii už přímo v té grafice. To je právě něco, co normálním bar chartu těžko uděláte. Tak tam prostě bude jedno takhle dlouhý, nebo jedno bude víc dolů, anebo červený oproti zelený. Ale nebude tam tam ta expresivita. To je něco, kde vlastně dneska začíná být strašně citelný, že tohle chceme, takhle my chceme vidět data. Nechceme vidět data do nekonečna jako pie charty, i kdyby byly ve 3D a měly na sobě dřevěnou texturu prostě a vypadalo to fakt úžasně. Chceme nějakým způsobem zvýraznit anomálie v těch datech, expresivní povahu těch dat. Když se to týká úmrtí nebo narození, tak to je velmi expresivní téma, to nejsou jako prodeje. A je to vidět třeba i na tom, co můžete dobře znát. Znáte asi Hanse Roslinga, jeho TED Talk o vizualizaci dat. Ten vám určitě kolega Šlerka, možná co tady byl, ukazoval. Data-driven documents jsou knihovna, kterou vytvořil Mike Bostock, což je vědec americký, který udělal nejdřív knihovnu Protovis. Někteří z vás by mohli znát Protovis. To je vlastně předchůdce D3. Ta základní idea je, že nenabídne lidem právě kolekci nějakých grafů, jako knihovnu, ale určitý takový jakoby primitiva, takový primitivní bloky, z kterých jde sestavovat vizualizace. To znamená, nebudeme mít něco jako pie chart, ale budeme schopni relativně snadno nakreslit výseč kruhu. Ono to vyjde jako ve finále na stejno. Když se podíváme pak nějaký příklad, tak jakoby je to relativně jednoduchý, tak ten pie chart udělal. Rozumím, je sportovní komentátor vizualizace dál. Westerners get healthier and healthier, and now we slow down and
to show the impact of the First World War and the Spanish flu epidemic. What a catastrophe! To s Barčátem neuděláte. A Rosny to může udělat právě proto, že si celý ten nástroj na filmovské vizualizace vyrábí sám, s týmem lidí. Ten jeho TED Talk si určitě puste. Hans Rosling TED Talk si napište do Google. Trvá to 20 minut. Je to krásná ukázka toho, jak se dá dramatizovat vlastně něco tak vlastně suchýho, jako je statistika. Tak knihovna D3 nám právě umožňuje dělat animovaný, strašně sexy, ostrý a hezký grafik. To je to, proč vůbec se jí lidi zabývají. Kdyby byla skvěle vymyšlená, měla perfektní architekturu, výborný jazyk, kterým se dá dělat vizualizace, kdyby to nestačilo. Protože se v ní dá dělat animovaný a krásný grafy, je samozřejmě ten hlavní důvod, proč všichni, včetně mě, s ní něco děláme. Ta knihovna je založená na strašně jednoduchý premise. A máme nějaký data, což většinou v kritickém případě může být třeba něco tak jednoduchý, jako je kolekce hodnot, teplota naměřená v průběhu dne. Chceme zobrazit něco tak jednoduchého, jako který okamžik v tom dní je největší teplota. Je nám všem jako jasný, že máme se světem určitou zkušenost, že to asi bude někdy okolo poledne nebo popolední, ale samozřejmě to se může lišit v závislosti na té lokaci a podobně a podobně. A D3J je právě k tomuhle tomu problému, jak teda vůbec začít vizualizovat. Přichází tak, že říká dobře, my potřebujeme nějakým způsobem de facto navázat ty data na ty grafické elementy. Můžu tady někam psát nebo nemůžu? Nemůžu, co? Na zeď by to asi nebylo dobrý. Asi ne. Flipchart nebyl. Nebyl. A tamhle je ujít. To první, co musíme udělat, když chceme pracovat s nějakou vizualizací, je být schopný identifikovat ty grafické prvky na tom plátně. Tak vlevo vždycky vidíte ten kód, který myslím, že je strašně zrozumitelný, i když jenom umíte anglicky a nevíte vůbec nic o JavaScriptu, který mi to ve skutečnosti napsáno. Tak my si vybereme všechny ty kolečka. Co když budeme chtít teďka všechny ty kolečka obarvit na modro, budeme je chtít nějakým způsobem umístit na tom plátně a budeme je chtít udělat nějak velký. To uděláme takhle. Řekneme circle style fill, to znamená vyklad modrou, a toto je jako atribut CI, to znamená ta I pozice je nějaká a ten poloměr je taky nějaký. Jo. Co když budeme chtít ty kolečka rozházet náhodně po tom plátně? No to je velmi jednoduchý, protože v JavaScriptu a ve všech podobných jazycích máme něco jako funkci. Vidíte to function, který má to return, to znamená vrací to nějakou hodnotu. Tak místo, abychom tam jakoby natvrdo napsali jako předtím 90, tak tam dáme nějakou funkci. A ta funkce vrátí nějakou náhodnou hodnotu. Takže když budeme klikat na to run, tak se nám to furt bude takhle tam kolíbat. To vypadá jako, že je jenom takovej trik, dalo by se to pustit někde prostě v klubu, jako na party, že jo. Ale trik je v tom, že my můžeme hrozně snadno navázat data na tyhle ty grafické elementy. Protože představme si, že máme takovou kolekci dat, jak jsme s tím začali, čísla 32, 57, 112, chceme je navázat na ty grafické prvky. To je relativně jednoduché, protože my můžeme říct, OK, máme tři kolečka, tak naváž na každý z nich číslo, pěkně v pořadí, jak jdou za sebou. No, všimněte si, že nemusíme vůbec číst nic okolo, to si můžete přečíst doma, ale ta práce s tím je velmi intuitivní, aniž by to byla sharding library, aniž by to byla nějaká knihovna grafů. Co když budeme chtít už skutečně nějak začít aspoň trošku vizualizovat ty data? No tak vidíte, že tam je to circle a to CX a nějaká funkce, v závorce je tam to malé D, a to malé D je právě to číslo, který nám přišlo z těch dat. Takže každý to kolečko dostává takhle sekvenčně nejdřív 32, pak 57, pak 112, a naváže ty data na ty prvky.
Zrovna tak se to stane s tím poloměrem toho kruhu. Použijeme nějakou matematickou funkci z JavaScript. Vidíte, že vlastně tady už máme jako primitivní vizualizaci, že? Protože tam máme nějaký čísla, 32 a tak dál a tak dál. A tady máme ty kolečka poskládaný podle toho, co to je za číslo, 32, 57, 112, a veliký taky podle toho, co to je za číslo. My je můžeme hrozně snadno seřadit vlastně za sebou a začít budovat nějakou společnou grafiku, protože ta funkce, kterou my používáme, abychom určili tu pozici, nemusí pracovat jenom s tou hodnotou, ale taky s pozicí těch daných dat v té kolekci. To je právě to i, co tam vidíte. Takže napozicujeme to tak, že řekneme i krát 100 plus 30. Takže to bude nejdřív 0 krát 100 plus 30, pak 1 krát 100 plus 30 a pak 2 krát 100 plus 30. Hrozně jednoduchý. Co je ještě lepší je, že D3 vlastně umí sama vytvářet ty elementy na tom plátně podle toho, jaký a kolik má těch dat. Tady je to trošku jiný. Vidíte, že my říkáme SVG select all. Select all circle. To znamená, vyber všechny kolečka na nějakým SVG. To SVG je to plátno, do kterého kreslíme. To je takový standard pro vektorovou grafiku, který v moderním prohlížeči se přímo zobrazí. A navaž na něj ty data. Takže vidíte, že se nám tam navázaly vlastně tři čísla a jedno číslo zůstalo takový plonkový. My můžeme říct, že právě tady tuhle deklarací enter, ať pro každý prvek, který mu tam chybí na tom plátně, a pro každý datum, pro který mu tam chybí odpovídající element, tak ten element vytvoří. A zase pracujeme nějakým způsobem s těma datama, abychom vizuálně reprezentovali pozici, poloměr a tak. To už je vám asi teďka jasný i bez čtení. Takže ve finále můžeme udělat to, že řekneme OK, var enter rovná se circle, enter append circle. To znamená, budeme mít nějakou kolekci koleček. Jejich y pozice bude 90, jejich x pozice bude podle toho, co to je za číslo, a jejich poloměr bude taky podle toho, co to je za číslo. Takže když to teďka pustíme, tak se nám to takhle rozmístí na tom plátně. Skoro jako ten rostlink, že jo? To by vlastně šlo udělat normálně, co on tam dělá. Šlo, nebylo by to těžký, ale bylo by to dlouhavý. Takže teďka vlastně máme takovou proto primitivní vizualizaci udělanou D3. Co když, jak tady hezky ukazuje ten Mike Bostor, nám nějaký prvek přebývá na tom plátně. Můžeme jakoby těch dat mít míň, než je těch prvků na tom plátně. No zrovna tak, jako my říkáme to enter, to znamená říkáme a teď pozor, pro každý prvek, co pro každý datum, co dostaneš, vytvoř nějaký prvek, tak ho taky odstraní. Takže to, co tam nemá být, zmizí. Jo? Takže teďka vlastně vidíte na tom dalším příkladě, tady na tomhle, že nám zmizí prvek, který tam být nemá, objeví se tam nějaký prvek, který tam být má. A to je všechno. A ještě domů ale nepůjdeme, to samozřejmě musíme vysvětlit líp a ukázat se nějaký grafisti. Ale co je poutavý na tomhle frameworku, na té knihovně D3, je, že vidíte už jenom z toho výukového tutoriálu, jak snadný je dělat dynamický vizualizace. A viděli jste například, že toho rostlinka, když ho jenom pustím, jak okamžitě vás to všechny zaujme, tamhle si přestanou povídat a prostě se koukají, protože je to zajímavý. A to je právě to, co je zajímavý na D3. Protože dělat dynamický vizualizace je snadný. To, co tady si vysvětlujeme, tady tu vazbu mezi datama a jejich vizuální reprezentací,
to, čemu se anglicky říká binding, tak další nazývá join. Pokud vás to zajímá, není to nic, co bychom teďka museli vědět, ale pokud vás to zajímá, tak si přečtete tenhle ten tutoriál, já vám potom ty odkazy přes Honzu pošlu samozřejmě, který se tady ukazujeme, který krásně tenhle ten tutoriál ukazuje, jak to funguje. V D3 vlastně mají všechny věci, celý svět, tři možné stavy. Mají ty enter stavy, to znamená, mám nějaký data a vůbec nic na tom plátně jim neodpovídá. Mají nějaký update stavy, to znamená, mám nějaký data a něco na tom plátně jim odpovídá, ale nemusí to sedět. To kolečko třeba má být podle těch nových dat větší nebo menší. Je vám jasný, že tam se potom právě dají dělat ty dynamické vizualizace. A pak máme ten exit stav, který říká, fajn, na tom plátně jsou nějaký věci, které ale už v těch datech vůbec nejsou. Takže chceme smazat, zmenšit, zafejdovat do ztracena a podobné věci. To je vlastně to nejdůležitější, co musíte teďka vědět, aby jsme mohli pokračovat dál v tom výkladu. To druhý nejdůležitější, jsou to jenom dvě věci, špatně důležitý není. Je tahle věc, která se týká škál, scales. Škály jsou něco, co bylo už pro Tovisu a co vlastně do velké míry obsahují všechny ostatní větší vizualizační frameworky. Například Processing, který možná znáte, o kterém možná budete mít nějakou přednášku, že to je znát spíš z galerie než z internetu, protože v Processing se často dělají umělecké vizualizace. Taky obsahuje nějaký funkce na to, jak mapovat jednu hodnotu na druhou. Protože představte si, že máte nějakou doménu a máte nějaký rozsah. Jo. A představte si, že víte, že data, s kterými pracujete, jsou všechny v intervalu od 20 do 80. Může to být třeba věk lidí, to by tak asi odpovídalo, pro nějaký typ vizualizace. A máte nějakou jinou škálu od 0 do 120. Proč máte tu jinou škálu od těch 0 do 120? Protože typicky chcete ty data zobrazit na nějakým plátně, který je nějak omezený. Má 120 pixelů výšku nebo 120 pixelů šířku. A vy chcete namapovat vlastně data člověka, který má 30 let, někam do toho druhého intervalu, do toho intervalu od 0 do 120. Uvidíme to jako za chviličku interaktivně, jak to vypadá, když se ty škály nepoužívá. Nebo jak vlastně s nima pracovat. Ale tohle to je základní koncept, který vlastně v D3 taky je. Těch škál je tam samozřejmě mnohem víc. Můžete dělat hrozně zajímavé věci toho typu, že si třeba rozdělíte zase tu vaši doménu, například ty lidi, kteří mají nějaký určitý počet let, na jednu část od 20 do 40 a pak zbytek do 80. To je zase naprosto přirozený pro nějaký typ statistický vizualizace. A můžete ho namapovat vlastně na úplně jinou škálu. Vidíte, že vlastně že se to tam otáčí. Ta spodní škála má daleko větší rozsah v tom prvním intervalu. Ve skutečnosti tohle je právě něco, co je na těch vizualizacích zajímavější než vytváření těch koleček a jejich parametrizace. Protože tady teprve potom vy velmi intenzivně ovlivňujete to, jak bude ta vizualizace vypadat. Uvidíme to v praxi. Mám připravený dost grafů, na kterých si to můžu ukázat. Tohle je něco, čemu říká D3 lineární škála, nebo co je lineární škála. Ale samozřejmě máme jiný typ škály. Máme třeba takovou škálu, kdy chceme každý den v týdnu zase namapovat na nějaký interval, aby jsme je třeba nakreslili vedle sebe nebo pod sebou. Typicky pak to budeme dělat s barvama. Jo? Máte čísla od 0 do 100 a chcete ty čísla od 0 do 100 namapovat na nějaký barevný škále. Buď přímo zvyšovat třeba hue, odstín té barvy, nebo si říct fajn, tak mám jakoby tyhle ty hodnoty a já chci, aby každý z nich odpovídala nějaká jedna barva. To je hrozně typický. Jo. To tolik jako obecný úvod k tomu, co vlastně je D3. Pokud máte nějaký dotazy, tak se nebojte klidně v průběhu ty přednášky ptat. To, co já bych vám tady chtěl ukázat dneska, je, jak se ty vizualizace doopravdy dělají. Jako opravdu jako v praxi myšlenky.
nejen tak ze srandy, nebo nejen tak, že si jako pohraju s Google Chartem API. To, co vám budu ukazovat, je způsob, jakým já, když mám dělat pro někoho vizualizaci, tak jak ji dělám. Úplně stejně. My využijeme takovej vlastně relativně atraktivní soubor dat. A aby to bylo právě dostatečně expresivní, protože je dobrý mít ty data, které už samé o sobě jsou expresivní, tak využijeme soubor dat o life expectancy, o očekávaný délce života. Když tak si potom přečtete článek ve Wikipedii na toho téma, pokud vás to teda zaujme ta přednáška natolik, že se vůbec budete tomu jako dál nějak věnovat, aspoň 10 minut. Protože je zajímavý, že lidi mají jako trošku zkreslení představy o tom, co to ta délka dožití je, čím je vlastně ovlivněná. Lidi si myslí, že dřív, když máme life expectancy třeba v minulém století 50 let, takže to znamená, že se jako ty lidi dožili maximálně 50 let a pak prostě umírali, protože posily prostě různý nemoci, které my teďka už máme navočkovaný. To není jako pravda. To číslo té life expectancy, který pro Českou republiku v současné době je asi 77 let, udává, jaká je očekávaná délka života člověka, který se teď narodí zrovna. To neznamená, že se nutně toho musí dožít, nebo že většina lidí se v průměru dožije těchto let. Typicky ta life expectancy v minulosti, což se dočtete ve Wikipedii, je hrozně vychýlená tím, že lidi se nedožívali, často se nedožili třeba ani 2 let nebo 5 let. Ta dětská úmrtnost byla naprosto nesrovnatelná s dnešní dobou. A úmrtnost v pubertě, v adolescenci byla daleko větší než dneska, což je stejně nejrizikovější období pořád v životě i dneska, ale bylo daleko víc. Ty lidi, kterým se nějak podařilo přežít prvních 5 let a pak přežít nějakých dalších 15-20 let, tak měli jako hrozně šanci se dožít v podstatě stejnou věku jako my, protože jako pokud je někdo nezabil, tak umřeli na stejné moci jako my. Pokud je neskosila španělská chřipka, tak je a tak dále, tak dále. Tyhle ty data se hrozně krásně vizualizují. Na Google přímo najdete v tom jejich exploreru na data, přímo najdete takový widgety, které vám umožňují vlastně jakoby porovnávat jednotlivé země a takhle si tam tahat jakoby roky. To je něco, co my si ukážeme, jak bychom udělali, jak uděláme, vidíme to před sebou přímo. A fajn je, že když použijeme takovýhle datový set, abychom si vyzkoušeli vizualizaci, tak můžeme porovnávat naše závěry s internetem a se spoustou jiných zdrojů, protože to je poměrně hodně dobře propátraný téma, statistici o něm vědí a tam není jakoby moc tajemných věcí. Konec konců ten Rosling taky používá ty samý data. Jo? Tady vidíte na Wolfram Alpha právě takový hezký agregace toho, jakoby, kde se lidi dožijou nejmín, kde se dožijou nejvíc a tak dál. Vidíte tam mapu, takovouhle mapu my si taky nakreslíme, ba dokonce my si ji nakreslíme animovanou, takže si budeme moct pustit ten svět, jako ten Rosling, a zastavit si ten svět a podívat se, jak to vypadalo v roce 94 v Rohandě třeba a podobně. Ježiš, to jsou moje fotky domácí, to jsem vám ukazovat nechtěl, to jsou moje děti. A Wikipedii, o tom už jsem mluvil, můžete zkontrolovat, jestli ty data máme dobře, jestli nekecáme. Tady vidíte ten takový podobný bubble chart, jako ukazuje ten Rosling. Vlastně. Nepřekvapí vás, že na tom spodních percentilech budou takové země jako Angola, vůbec subsaharská Afrika, Blízký východ, Afghánistán a podobně. A nahoře samozřejmě vyspělé země. Ten datový set si můžete stáhnout, hrozně jednoduše. I Google používá tenhle ten datový set z World Bank, jestli někde to můžete stáhnout jako CSVčko, to my budeme právě používat. Máte tam i vizualizaci na té mapě, máte tam i vizualizaci v grafech, ale hrozně dlouho trvá, než se jim to načte, tak jako to trošku ubírá tý atraktivitu. No a my proto zkusíme udělat a nejdříve tu nejstupidnější vizualizaci téhle z těch dát, kterou si můžeme představit. Jaká to bude? Bar chart, sloupcový graf. To je to nejstupidnější, co můžeme udělat.
máme takovýhle jeden tutoriál, neuděláme varčát. Pak máme takový tutoriál, kde si vyzkoušíme, jak vlastně, když teda už umíme jednotlivý země vizualizovat z pohledu délky dožití, jak udělat nějaký srovnání, nějakou grafiku, která nám je umožní srovnat. Vyzkoušíme si, jak udělat takovou velmi atraktivní grafiku, který se říká slope chart nebo slope graph, který spopularizoval Edward Tufte. A pak si to nakonec uděláme na mapě. Za 10.3, tak se do toho pustíme. Já mám takový strach, že tenhle začátek budeme muset projet trošku rychlejc. Aby jsme se dostali k těm dalším třem, které jsou mnohem zajímavější, pochopitelně, než nějaký bar chart. Pustíme si ten tutoriál. Nejdřív si pustíme něco, kde neuvidíme nic. Protože nejdřív se musíme udělat na ty data. A začneme s omezeným jakoby datovým setem. Začneme jenom s datama pro Českou republiku. A to je tady. Pak se naučíme ty data načíst z takovéhohle mega velikánského CSV souboru, který jsme si stáhli z toho World Bank, ale nejdřív začneme pěkně takto. Tak, možná jste už pochopili, že všechny vizualizace D3 běží v prohlížeči. Prohlížeč je vlastně dneska strašně univerzální platforma pro všechno možné. Pro aplikace, stejně tak pro vizualizace. Je strašně výkonný. Většina počítačů, který vy používáte dneska, abyste se podívali na nějakou webovou stránku, je třeba 4x výkonnější než ten server, na kterým ta stránka ve skutečnosti běží. Takže má hodně velký smysl využít ten váš počítač. Lidi si pořád myslí, že ty servery jsou nějaký velký mašiny, prostě je spousta větráků. Většina serverů už dneska není ani jako separátní fyzický stroj samozřejmě, ale na jednom serveru jich běží třeba 100. Ty naše data vypadají takhle. A my zatím nemáme skoro nic, máme HTML dokument. Já pevně doufám, že aspoň základy nějaký HTML máte, buď ze střední školy nebo z vysoký. A vidíte, že my si načteme ty data v tomhle tom formátu a vypíšeme si je do konzole. To není jakoby moc zajímavé. Takže, co můžeme jako první udělat? A tam už jsme. Tak se přepneme do toho dalšího kroku. To nejhloupější, co můžeme udělat, je tohle. Takový jako bar chart. Sloupcový graf, trošku jako divně orientovaný. Jak my ho uděláme? Ono to jako už něco ukazuje. Jo. Když se podíváme, jak ho uděláme, tak vidíte, že tady trošku kolbu jako přiskočilo, ale není to nějak jako radikálně strašný. A na tu začátku si to trošku vysvětlíme podrobněji a pak budeme zkusit akcelerovat. Poznáváte tam nějaký písmenka z toho tutoriálu o tom D3, že? Vidíte, že si nejdřív někam uložíme referenci na to plátno, na ten chart, a pak řekneme select all div, div je prvek v HTML, a navaž na něj ty data. A pak pro každý datum v těch datech, když jako vstoupíš do té kolekce, tak tam přidej append div do toho dokumentu, nastav mu nějakou třídu v tom HTML, buď var, anebo var missing, když nemáme žádný data, a nastav mu nějakou šířku. A tu šířku mu nastav prostě jenom podle toho, co nám přišlo za to číslo. A pak tam taky ukaž nějaký text uvnitř. Zase prostě jenom podle toho, jaký číslo nám přišlo. Takže když my se teďka podíváme dovnitř, do zdrojáku té stránky, tak vlastně vidíme, že tam máme spoustu tady těchto elementů. A vidíte, že tam máme div class, bar style with nějaký číslo a nějaký číslo. V podstatě proto vizualizaci máme hotovou. Ale tady my se nechceme zastavit. Protože to chceme mít otočený, jako normální varčák, a chceme s tím dělat spoustu jiných věcí. Přesně takhle má smysl dělat vizualizace. Protože má smysl iterativně se vracet k těm datům, k té reprezentaci a zkoušet to vylepšovat. Ta
nejvíc referenční kniha v oblasti vizualizace dat, která se jmenuje Data Visualization, Visualizing Data, napsali Ben Fry, je udělaná v Processing, nikoli T3 nebo něčem podobným, tak právě krásně zhrnuje ty kroky, ty vizualizace. Vy to zkusíte nějak jako nastřelit, naskicovat a pak se k tomu vracíte. Když se podíváme na ten další krok, jak bychom mohli tady tohle začít jako zlepšovat, tak aby se to trošku jako podobalo tomu bar chartu, tak to budeme kreslit nikoli v tom HTML, těma div elementama, ale budeme to kreslit přímo v tom SVG. Není tady žádný div class, ale tady rect class, jako rectangle, což je prvek vlastně v SVG, v té grafice. A vidíte, že jinak je to jakoby vlastně docela podobný. A vidíte, že co ten kód je vlastně jako mnohonásobně kratší. To SVG je pro nás jakoby mnohem výkonnější. A my si necháme ten začátek, řekneme, fajn, tady jsou data, pojedeme pro každý datum ten rect element, ten rectangle. Ten rectangle tam připojíme do toho dokumentu, nastavíme mu právě nějakou třídu, aby nám ty, který data nemají, byly šedivý. Nastavíme mu výšku, zase jen tak úplně stupidně podle toho, jak máme, co tam máme v těch datech. A nastavíme mu ty pozice. Vidíte, že jednak ten graf je otočený, tak jinak než bychom čekali. A vidíte jednak, že není moc velká variace mezi tím. To druhý je kvůli tomu, že nepoužíváme ty škály. A to, že je otočený, je právě první věc, na kterou narazíte. Takovýhle věcí, když budete s někým spolupracovat na nějaký vizualizaci. A na takových věcí narazíte spoustu. Teďka bude jako docela problém to otočit. Z toho prostého důvodu, že to SVG kreslí všechno z levýho horního rohu dolů. A ne tak, jak my bychom chtěli. Ze spoda nahoru. Jo, takže když pojedeme zase o další krok, tak bychom měli vidět něco už jako trošku standardnějšího, takové jako normální bar chart. Tady vidíte, pokud máte dobrý oči, tak vidíte ty čísla bílý, které jsou vlastně v těch kroužcích. A ta výška těch kroužků je zase závislá na tom, s jakýma datama pracujeme. A tady už vidíte skutečnou práci s tím frameworkem, protože my tady říkáme dobře, tak uděláme si tu jednu škálu pro tu osu X. No, ta osa X, ta její doména, to znamená to, z čeho my budeme vycházet, budou prostě čísla od 0 do X podle toho, kolik máme těch dat. A to range round bands nám vlastně nařeže tuhle škálu na stejně široký sloupečky. Podle toho, jaká je šířka toho našeho plátna. Můžeme zkusit, když tady tohle číslo změníme na 500. Vidíte, že se nám to zcukne právě proto, že došlo k přemapování té škály. Když to zase roztáhneme, tak vidíte, že se nám to zase adekvátně roztáhne. Tohle je jedna z nejtěžších věcí, když děláte skutečnou vizualizaci. Vy můžete všude jakoby natvrdo něco napsat za jakoby přímo zabudovat do toho vašeho kódu, toho procesu, to, s čím pracujete. Ale je to hrozně, vymstí se vám to, jako vždycky v programování, protože někdo přijde a řekne, hele, to je docela fajn, já bych to chtěl vlastně stejný, ale trošku jinak. Mohl bys to udělat a vy jste v háji, protože musíte třeba změnit půlku toho kódu. Proto je dobrý zaměřit se na to, identifikovat v tom nějaký abstraktní zákonitosti. Například udělat si tu škálu. A ta škála Y, ta je vlastně podobná. My si vezmeme nulu, protože méně let se nikdo dožít nemůže, a maximum z těch dat, který máme, a zase to vztáhneme na tu výšku, s kterou pracujeme. Asi vás nepřekvapí, že když to trošku natáhneme, tak se nám to zase celý adekvátně natáhne. To je něco, co chceme. Ne proto, aby to bylo konfigurovatelné, aby jsme mohli pracovat s jinými datami. A tady tenhle ten kód nám vlastně zůstal. Pro každý datum tam přilep nějaký element a ještě ke všemu tam dáme ty labely, ty štítky. S těma vlastně pracujeme úplně stejně. Když se podíváte, jak je to udělané, tak je to udělané stejně.
vybere všechny elementy typu text, navaž na ně ty data, aby si odpovídali, a pak jeď. Pro každý datum připoj element text, nastav mu nějakou třídu v tomto ml, aby jsme to mohli stylovat, a nastav mu nějaké atributy, jako kde má být a jak má být velký. Tady právě v tom y to je pro ten label. Tady v tom y. Vlastně vidíte, co my musíme bohužel dělat, je, že vlastně odečítáme to, co nám spočítala ta škála od té vejšky, aby se nám to jakoby posunulo úplně dolů a nakreslilo od spoda. To je to, na co jsem upozorňoval. Je tam spousta takovýchhle věcí. Jakmile si začnete hrát s nepředpřipravenou vizualizací, tak narazíte na tyhle věci. Pokud to bude dělat někdo jiný než vy, tak mějte určitou toleranci k němu. A tohle je blbý. S tím se můžete docela dlouho trápit, když ty věci neznáte. No a to je hotový. Máme nějaký jednoduchý bar chart, ale my bychom toho chtěli víc. Tak co nám tam chybí? Tak chybí nám tam ty labely na ty roky. Pracuje to jenom s těma vlastně natvrdo načtenýma datama o České republice. To by bylo fajn, kdybychom to mohli jako přepínat mezi těma zeměma, že jo? Když už teda ty data máme prostě pro všechny ty země, tak proč bychom se nemohli jako podívat. A tak dál, tak dál, tak dál. To můžeme vyzkoušet. Teďka jsme v tom roku 4. My si prvně zkusíme něco hrozně jednoduchého. To je fajn, tak jako... Aha, tak to bude fungovat, protože jsme tam něco měnili. My bychom chtěli tu grafiku mít interaktivní, že jo? Většinou. To je jedna obrovská výhoda toho, že běží prohlížeč. Prohlížeč umí naprosto primitivně pracovat s něčím takovým, jako je odkaz. Jak bychom mohli těm lidem zpřehlednit ty data, s kterýma my pracujeme a který oni vidějí. To je to nejjednodušší, co bychom mohli udělat. Představte si, že tady dole jsou vypsané ty roky. Oni tam teďka ještě nejsou, ale tak začíná to 1960 a končí to 2011. Ty poslední dva roky nejsou k dispozici. Když na to kliknu, tak mi to najde ten rok ve Wikipedii pro tu zemi. Můžu se podívat, co se dělo v tom roce v té zemi. Byla tam občanská válka nebo nějaký jiný konflikt. Jsou přesně věci, které budou zajímavé, když se budeme chtít do těch datech skutečně bavit. To, co je prýma na tom D3, je právě to, že je hrozně jednoduchý přidávat tam interaktivitu. Protože vidíte, že my jediné, co uděláme, je v tom svrchním bloku. Přidáme třídu bar.over, to znamená to, co má třídu over, vyplň to černě. A on mouse over, a to znamená, pokud dojde k najetí myší, vyber ten daný element, na který jsme najeli tou myší, a přepni mu jeho třídu na to over. Nejjednodušší věc na světě. Tři řádky. Ta CSS deklarace a potom deklarace toho takzvaného handleru, který zachytává tu interaktivitu. Všimněte si právě, že my žádným způsobem nedeklarujeme, jak bude vypadat to, když se najede na ten prvek v tom kódu. My říkáme, když se najede na ten prvek, ať se nějak změní jeho atributy. V tomhle případě se tam přidá nějaká třída. A to vizuální reprezentaci vlastně řídíme úplně odinuť, řídíme ji právě pomocí těch stylových předpisů. Takže je hrozně jednoduchý, aby s náma například na tom spolupracoval grafik, protože to je jeho doména. No, ne úplně každý webový grafik vám bude nadšeně psát JavaScript, ale každý webový grafik bude psát stylový předpisy, kaskádový styl. To pro něj není samozřejmě žádný problém. Poskočíme dál, protože to pořád ještě nevypadá vůbec, jak bychom chtěli. Tohle už se začíná blížit tomu, jak bychom to chtěli. Ten projektor je poměrně hodně přesvětlený, ale vidíte, že dole nám přeskočily ty roky, takže vidíme, že to začíná těch 1960 a končí to tady někde 2011, ale tam nemáme žádný data.
Vidíte, celou dobu, mimochodem, pracujeme se špinavýma datama. To je taky důležitá jakoby, lekce, kterou je potřeba si odnít. Vždycky, když do této situace přijdete, tak máte dvě možnosti. Buď si ty data vyčistíte, a pak nebudete muset v tom kódu té vizualizace samozřejmě zohledňovat, že tam třeba hodnota nemusí být. A nebo řeknete, fajn, budeme opravdu hodně defenzivní. Nám je jedno, pošlete nám klidně nějaký bordel, my to zobrazíme. Když tam ty data nebudou, tak to bude šedý nebo nevyplněný a tak dále. Rozhodnutí je vždycky na vás, protože někde se vyplatí to vyčistit, protože by bylo třeba hrozně pracný to řešit v rámci té vizualizace. Ale pak samozřejmě jste hrozně omezený z pohledu toho, co můžete vizualizovat. Musíte všechno promílat pořád nějakým čistidlem. Přibyly nám tam ty tzv. Ticks, to znamená ty osy, které nám ukazují, které nám nějak orientují oči, aby jsme viděli, jak vůbec, co to je vůbec za hodnotu, kterou vidíme. Vidíte, že v případě té České republiky je to poměrně takový jako nemoc zajímavý. Od nějakých 70 to zroste na 77. To není zase tak jako strašný. A když se podíváme, jak jsme to udělali, tak si to jenom tak jako krátce projdeme. Tak je tam hrozně hezky vidět, jak se nám začíná vyplácet, když používáme právě tu D3 a používáme to, kam nás vede. Vidíte ten velký blok zelený nahoře? To jsou právě stylové předpisy pro všechny ty tiky a pro všechny ty labelíčky a tyhle ty věci. Relativně jednoduše zapsaný v tom deklarativním jazyce, jakým je CSS. A tady dole vlastně vidíte, že neděláme nějak jako žádný velký harakiri. My si musíme udělat nějaký margin, aby se nám tady vlevo vešly tyhle ty čísla, aby jsme je nemalovali mimo to plátno. Tady jsme si změnili doménu na 100. Prostě jsme se arbitrárně rozhodli, že top bude 100. To, než se dožije průměrně někdo v nějaký zemi 100 let, tak bude trvat, tak nám ta grafika jako bude fungovat pár let. Aby byl samozřejmě vidět ten rozdíl oproti jiným zemím, třeba budoucnu a podobně. Vidíte, že nějakým způsobem jenom jinak uspořádáme tu grafiku, to jsou věci, které tam jsme viděli. A ty ticks, vlastně ty osy, je hrozně snadný udělat, protože máme ty škály. A to nejdůležitější, co tady vidíte, je... je tady. Protože my jsme si nastavili ty data takovýmhle způsobem. No jenom ukážu tady teďka pro ty, jako, který nejsou ještě znechucený tou technikou, jak to vlastně funguje, ty škály. Protože my máme nějakou proměnu y, v té máme uloženou funkci, která nám vrací tu škálu. My můžeme říct prostě i20, to nám bude odpovídat, jasně. Protože to máme od 0 do 100 a máme to vysoký 100. Ano. To změním, aby to bylo trošku reprezentativní. Takže když teďka budu chtít si ukázat, jak má být vysoký sloupec pro někoho, kdo má 20 let, tak nám to správně přemapuje na těch 40. A to není všecko, co to umí. Všimněte si, že to má tady funkci ticks, kterým já můžu říct, kolik těch ticks, kolik těch čar, těch odpovídajících hodnot chci. Cích 5, dobře zobrazíme. Cích 10, dobře zobrazíme. Zase je to daný tím, že používám ty škály. Pokud znáte nějaký jiný způsob, jak vlastně kreslit takovýhle obrázky na počítači, jak víte, že typicky všude se tam prochází nekonečnýma cyklama ty data, třeba několikanásobně. Nějakým způsobem se překládají do ty vizuální reprezentace a kreslí se na obrazov. Vidíte, že my to v D3 prakticky vůbec neděláme. My nikde nepočítáme, kolik tam má být těch čar, takhle, těch horizontálních, a jaký tady mají být čísla. Protože prostě řekneme, OK, z té škály, kterou jsme navykladovali, my vytáhni 5 těch segmentů, těch typů. Jo. Tak zase zrušíme to, co jsme tam provedli. Počíme dál, podíváme se, co nás tam čeká.
Když jsme tak jako se strašně rozvážili na tu animaci, nebo já, tak by bylo fajn, kdyby se to nějak animovalo. Jde to animovat? Jak to jde animovat? Může se to hejbat? Může. Může se to hejbat. Právě proto zase díky celému tomu ekosystému toho, že to je prohlížeč a tomu SVG, který je nativně animovatelný a tak dále a tak dále. A podobně jako když jsme přidávali tu interaktivitu, tak vidíte, jak je to jednoduchý. Červený znamená smazali jsme, zelený znamená přidali jsme. Vidíte, že my jsme vlastně neudělali nic jiného, než že jsme vymazali ty a to trl hej a nějaký divný konfigurace a nastavili jsme to na nulu v případě vejšky a na hej v případě toho ypsilon. A tady říkáme transition. Délka duration toho transition, toho přechodu je 500 milisekund, to znamená půl sekundy. A tam, kam se chceme dostat, je nějaká výška a nějaký ypsilon. Ale to jsme si překopírovali, to je furt stejný. Že vidíte, že je hrozně snadný udělat tu dynamickou vizualizaci, která je na D3 tak poutavá, protože to je ten showreel, který jsme si pouštěli. A to není žádný film, to je celý JavaScript. Celá ta vizualizace je naskriptovaná. Protože je právě udělaná pomocí těch transition. Je vám asi jasný, že to, co se teď děje, je prostá změna těch parametrů té grafiky. Mám tam nějakou grafiku a řeknu OK, a teď udělaj transition, která bude nějak trvat a chci to transformovat do nějakého tvaru. To je všechno. Jo. Tak fajn, transitions by byly dobrý. A čemu jsou dobrý krom toho, že si můžeme hrát na toho rostlinga? Jako teď nám to vyletělo, jo? Tak to jde to dělat, jo? Určitě to probudí někoho v polovině přednášky. Ale samo o sobě je to na nic. Proto kontrolní otázka v polovině přednášky. Čemu může být dobrá nějaká animace takovýhle grafice? Napadne někoho z vás? Nemám bohužel žádnou odměnu, bombon, nic takového. Jak můžeme využít jako intelektuálně za to tu animaci? K čemu? K jakému účelu? Ne. K porovnání mezi dvěma zeměma třeba. To je zajímavý. To je to, co tam přece dělá ten wrestling. Ten wrestling tam má tu animaci proto, aby to bylo jako atraktivní pro BBC, ale zároveň proto, že ukazuje, jak dochází k tomu pohybu mezi těma zeměma. Tady nám roste ten západní svět. Ta animace slouží k tomu srovnání. A proto my se podíváme, jak bychom mohli takovýhle srovnání udělat. První, co musíme udělat, je, že si natáhneme všechny ty data z toho CSV souboru. To je poměrně dost nezajímavý pro někoho, kdo to nedělá. A co je na tom zajímavý, ale i pro toho, kdo to nedělá, je, že ta knihovna D3 nám poskytuje už jakoby předpřipravenou sadu funkcí pro načítání takovýchhle typů dat. Jo? My ten soubor máme v CSV, normálně bychom ho museli načíst nějakým serverovým jazyce, v Ruby, v Pythonu a podobně, překonvertovat ho tak, aby mu rozuměl ten JavaScript, který běží v tom prohlížeči a tak dál. To dělat nemusíme. Ta D3 už obsahuje přímo parser pro to CSV. Takže když si to teďka otevřeme, podíváme se do té konzole, tak vlastně vidíme, co nám to přišlo. Přišly nám nějaký takovýhle objekty, které nám přišly z toho CSV. Každý ten objekt, možná se tomu prohlížeči, že to podaří jako rozdejchat, když mu tady na to kliknu. Tak obsahuje pro každý rok nějaký číslo, to je ta life expectancy, a zároveň nějaký country code a country name. Afghánistán až Zimbabwe. To, co my děláme, poměrně stupidně je, že si takhle z toho vyhrábneme tu Českou republiku, aby jsme se dostali tak nějak zhruba, kde jsme byli. Nějakým způsobem si z toho vytáhneme tu legendu, to jsou ty klíče, ty roky, které tam máme, a vyhrábneme si z toho ty hodnoty. Jenom jako úplně stupidně podíváme se, co z toho je číslo,
vytáhneme si to, převedeme si to na skutečné číslo, basta fidli. To je v podstatě všecko. Vidíte, že pak už je tady zase jenom nějaká byrokracie okolo. Zatím to jakoby nic jako zajímavého nedělá, že jo? Vypadá to stejně. Nicméně nám se tím pádem povedlo vůbec jako načíst ty data. A tím pádem si otevřít cestu k tomu, abychom zobrazovali více zemí. Přepínali mezi těma zeměmi. A to logické, co jako můžeme udělat, je, že si z toho uděláme nějakou komponentu. Můžeme ji nazvat třeba bar chart. A té komponentě pak řekneme, chart je bar chart s nějakým datovým zdrojem, chart display Czech Republic. Jo? Takže pak můžeme jakoby říct, chart display Angola, a ono nám to něco udělá. Nějak se to změnilo. Ale ne úplně tak, jak bychom čekali. Nepřekreslilo se to, jak bychom chtěli. Právě proto, že my tam vůbec nepracujeme s těma stavama. S těmi enter, update a exit stavy. Jenom pro určitou představu, abychom mohli dál pokračovat, vidíte, že to, jak my děláme s vlastně relativně deklarativního kódu, který je napsaný jako pohádka prostě od začátku do konce, nějakou komponentu, kterou můžeme znova použít, je, že si uděláme třeba nějakou funkci v tom JavaScriptu, ta funkce má nějaký properties, nějaké vlastnosti, máme nějakou hlavní funkci display, a ta funkce display nám načte to CSV, pokud ještě nebylo načteno, a nakreslí nám ten graf pro tu danou zemi. Jo? To už je docela fajn, ale my půjdeme teda ještě ten kousek dál. A uděláme právě z toho ten varchart, který se nám překreslí, když budeme chtít zobrazit nějakou jinou zemi. Co se teďka stane, když zobrazíme tu Angolu? Takhle se nám to překreslí. Prolížeč jako neúplně zvládá překreslovat tady tenhle ten select, tak z toho si nic nedělejte. Ale to, co je důležitý, je, že teďka nám začíná dávat smysl ta naše transition. Protože tady je konkrétní příklad toho, kde animace má ve vizualizaci smysl. Protože jestliže tam mám Vietnam a vidím, že to je de facto země, která neustále jenom roste, a pak si tam přepnu Rwandu, a vidím, že Rwanda je země, která má v určitých letech docela radikální propad tý life expectancy. Pokud si pamatujete 90. léta v Rwandě, tak to nebyla zrovna šťastná doba pro svět ani pro tu Rwandu. Protože to tam po občanské válce skoro nejhorší možná, co v Africe poslední letech došlo. A ten propad je právě krásně ukazuje. Kambodža je na tom podobně, akorát, že ta občanská válka tam byla v 70. letech. No a tady nám najednou začíná ta animace dávat smysl. Tohle je to, proč jsme ji dělali. Sama o sobě by byla tak jako fajn, načetla se stránka a udělal to. Dobrý, někoho to probudí, než jako čte ty noviny, tak to v internetu tak se tak jako něco se hejbe. Jo, to je dobrý, že se něco hejbe. Ale teďka to má i smysl dokonce. Jo. Můžeme si potom, když už umíme dělat takovýhle jakoby reusable komponenty s tím hrát, můžeme například načítat zemi podle toho, co je zadáno přímo v té adrese. Takže když si chceme přímo načíst tu Rwandu, tak si prostě přímo načteme tu Rwandu. Začíná to být použitelná komponenta. Vidíte, že se dá projít vlastně tím tutoriálem jako relativně rychle. Ale zároveň je vám asi jasný, že udělat takovouhle komponentu se bavíme o několika dnech práce možná. Když přijdete na to, co chcete dělat. Jako to vypadá hrozně jako jednoduše, že? Ale udělat to není úplně sranda. Viděli jste sami, kolik je tam takových různých jako zádrhelů a podobně, co všechno se musíte naučit. No a čím můžeme jakoby uzavřít tady naše zkoumání nějakého bar chartu, je nakreslit tam vlastně linku, která spočítá medián a pro všechny ty roky skrze všechny ty země. Nějaký typ průměr. No tak. Jižní Sudán zrovna těch dat opravdu moc nemá. A tady vidíte,
zcela zřetelně, ten divák zcela zřetelně začne odlišovat ty země, které jsou na tom dobře a které jsou na tom špatně. Tady je to vidět, přímo před námi. Zajímavé je, že ta čára červená, která tam je, vypadá hrozně nevinně, že jo? Tak, ale mohl bys tam prosím tě ještě nakreslit čáru prostě, která ukáže průměr jako skrz všechny ty země? Pomoh? Ale když se podíváte na to, že celý ten náš kód má nějakých 280 řádků, tak tohle všecko z něj třetina je o tom nakreslit tu čáru. Protože musíte pro každý ten rok vzít všechny ty data, vypočít z nich ten průměr, poskládat si to tak, abyste tomu rozuměli, abyste to pak mohli zpracovat a tak dále, tak dále, tak dále. Není to nic nadlidskýho. Kdyby bylo potřeba, tak si sedneme a tenhle ten kód jako rozeberem a bude naprosto jako lucidní, co to dělá. Ale vidíte sami jenom na počet těch řádků, co to znamená. To by bylo fajn, umíme udělat bar chart, jo? A první, co každého napadne, je tyjo dobrý, ale jako dá se tam jako klikat, jo? Tak prostě to si můžu udělat screenshot vždycky a dát si to jako vedle sebe, když chci porovnat ty země, nebo já. Chceme srovnat ty země. To je naprosto logický požadavek. Když pracujeme s takovýma datama, tak dřív ti později někdo řekne, já bych chtěl vidět, jak se ty země jakoby liší. To můžeme vyzkoušet. Jak bychom to mohli udělat? Kdybychom chtěli jako vymyslet vizualizaci, která relativně hodně vyjde tady z toho, co jsme tady teďka jako takhle si prošli, co jsme udělali. Ale zobrazí to pro víc zemí. Jak byste to udělali? Nechcete vůbec být interaktivní, že jo? Barevně ty různý země. Jenže jak bychom je tam naplácali všechny ty země? Prosím? Bublinový graf. To by šlo. Tam je právě potřeba si uvědomit, že to je 217 zemí. Bublinový graf je určitě správně. To je to, co má ten rostlin, že jo? Nějakým způsobem pracuje. S tímhle. Ale my nemusíme být vůbec jako nějak fancy. My můžeme použít ten bar chart, co už máme. Akorát ho nějak jako vtipně naskládat vedle sebe. To je něco, čemu se říká panel chart, small multiples. Když my si uděláme úplně jako jednoduchou věc, tak my můžeme přece ty bar charty jakoby slisovat, co nejvíc to půjde. A naskládáte prostě vedle sebe. Tak jako porovnat Angulu se Španělskem bude furt docela blíž. Ale dá nám to určitou představu, jak asi vypadají ty průběhy, ty life expectancy v těch jednotlivých zemích. Jak si ty země asi stojí. Třeba jenom díky tomu, že někde okolo těch 70 let, což je zhruba tak ten průměr, nebo ta nejčastější hodnota v posledních letech, si uděláme nějakou čáru. Asi nenajdeme čas na to, abychom si ten kód jakoby regulárně probrali. A když si ho jenom prolítne, tak vtipný je, že není nějak rozsáhlý. Vidíte tady tohle to. A vidíte v podstatě, že my budeme dělat to, co jsme dělali, už jenom pohledem na to, vidíte, že to je dost podobný. Akorát, že ty grafy naskládáme za sebe. Jak my teďka do toho můžeme vnést nějaký trošku pořádek? První přiblížení k nějakému pořádku. Je přesně to, co jste říkala, je zanést tam nějakou barvu. To nejjednodušší, co můžeme udělat, je barevně odlišit ty jednotlivé rozsahy, ty life expectancy. Takže vidíte, že najednou stačí to jako projev. Už jako vidíte země, které jsou jenom zelený, světle zelený. A vidíte země, které jsou černý jak bota. Afghánistán se prostě nikdy nedostane přes nějakou hodnotu, třeba 70 let. To jako udělat takhle jednoduchý color coding je pro nás hrozně jednoduchý.
protože my si můžeme zase říct, OK, tak v těch stylových předpisech něco bude high, jako vysoká hodnota, to je dobře, něco bude low, to je nízká hodnota, a to uděláme prostě toho, jestli je to míň než 70, to bude to high, teda pardon, víc než 70, to bude to high, a jestli to je míň než 51, tak je to low. A zbytek bude nějaký takovej jakoby šedej průměr, kde to dokonce zobrazí. To je jako docela na první pokus dobrý, ale všimněte si právě těch arbitrárních hodnot tady. Když si popojedeme ještě o jeden krok, podíváme si, co jsme udělali. Tak využijeme zase nějaký typ škály. Tyhle škály jmenují se Color Brewer nebo Brewer Colors. Jsou to barevné škály, které udělala Cynthia Brewer a které jsou vlastně dneska hrozně moc používané právě v oboru vizualizace, protože jsou opravdu esteticky vyvážené. A to znamená, najednou vidíte, jak je mnohem měkčí. Měkčí ta škála. Vidíte, že ten Afghánistán už jakoby není černý jak bota. Už to nějak jakoby neporovnává. Ale přesto tam pořád jsou vidět ty hlavní trendy. Čo? Vidíte, že prostě některé ty země jsou na tom zkrátka dobře. Furt celou tu dobu, co se to měří. Jo. A to není všechno. My můžeme ještě nějakým způsobem využít to, že tu škálu změníme. Nastavíme si právě nějaký kvantily. Nastavíme si nějakou škálu 5 až 55, nebo nastavíme si škálu tak, že kolem 55 je to prostředek, stovka to je fakt vysoký a pětka kolem pětky je to nízký. A zase se nám to promění. Zase se nám to promění a začnou v tom být identifikovatelné úplně jiné věci. Díky tomu, jakou barvu použijeme, začnou tam být vidět takové věci, jako že najednou vidíte v Kambodži červený propad. To jsou právě ty 70. léta. Zrovna takový propad uvidíte v té Ruandě. Ty data jsou dobrý právě, protože tohle nějak všichni víme. Pokud to budou data o prodejích vaší firmy, tak tam nemáte třeba k dispozici žádnou takovou běžnou, předběžnou znalost. Všichni víme, že když probíhá neuvěřitelně brutální občanská válka v Ruandě, že asi to bude mít takovýhle vliv na naše data a na naše vizualizace. Spousta domén, kde tahle znalost být nemusí dopředu. No a pak už nám zbývá zase jenom, když budeme pokračovat v tom iterativním způsobu, jednoduše zobrazit ty labely dole, nějakým způsobem poladit typografii té grafiky a je to hotový. To je jeden způsob, jak my můžeme srovnat ty země. Ale můžeme využít třeba jako úplně jiný typ vizualizace, který vůbec nebude vycházet z toho, co známe, z nějakých bar chartů a podobně. Ale bude to ten slope chart, slope graph. Ten normálně vypadá trošku jinak. A je samozřejmě přehledný, ale je samozřejmě přehlednější. Tak teda, musíme začít hrát souboje v Google. Slope graph za A a T. A je on. To, co v té naší vizualizaci se nepovedlo, je správně od sebe jako oddělit ty jednotlivé země a vznikají nám tam ty klastry. Vidíte, že tady vlastně ty země, které mají stejnou nebo podobnou hodnotu, tak jsou od sebe trošku jakoby rozptýlený. Já jsem se do toho poměrně zakous, ale přes vynaložení relativně dost velkého množství energie
se mi to nějak čistě nepodařilo vyřešit. Ten problém. To vám taky může něco říct. Jsem třeba jako úplný idiot, jo? Ale může to taky znamenat, že to je vlastně relativně docela těžký problém. Nicméně ona je takováhle vizualizace, jako má svý světlý místo. Co nám na rozdíl od toho panel chartu ukazuje je, že ten svět jako prostě jde neustále nahoru. Že ta naše civilizace je na tom prostě čím dál líp globálu. To, co ten slope chart ukazuje úplně krásně, jsou anomálie. Protože prostě jestli vám všechno jde takhle zleva doprava nahoru a najednou je mezi čím čára takhle, tak to je poměrně radikální anomálie. Všimněte si, že ta anomálie není tak dobře vidět tady. Na to nechceme prostě celý. Najdeme jinou anomálii. Lesoto. Vidíte, že tady to zdaleka není tak jako... Tady to zdaleka není tak vidět. Proč to tak je? Protože najednou pracujeme s tím obdobím... s obdobím jinak. Neděláme tam nějaký takový křivky a čáry, prostě řekneme fajn, 1960, 2009. Jaký je mezi tím stav? Ta grafika se dá, měnit, a když si najedeme na, až to uděláme, pardon, uděláme si další krok. Víte, že můžeme si s tím takhle hrát. Když to dáme stejně, tak nás nepřekvapí, že to bude stejný, že jo? A můžeme si tam třeba ukázat ty 70. léta. Víte, že ty 70. léta jako takový jsou vlastně mnohem podivnější doba. Vidíte, kolik je tady těch anomálí v našem slova smyslu, to znamená zemí, které klesají na té ose. Potom tam vidíte samozřejmě ty naprosto jasné anomálie z historického kontextu, to znamená východní Timor, občanská válka, Kambodža. Vidíte, když si tam dáme, 60. léta, který by si normálně člověk řekl, že jako budou jako docela fajn, že jo. Tak vidíte třeba tu Bangladeš, co je zase velký občanský konflikt, přírodní katastrofa, hurikán. Ale jinak jo, jinak je to prostě dobrá doba. To, že tam jsou teďka vidět ty anomálie, vidíte vám úplně jako najednou začneme hledat jiný věc. No, to poslední, co můžeme udělat, je samozřejmě zamyslet se nad tím, co to tady máme jako za data, že jo. Tak máme tam něco, co je geografický. Tak by bylo dobré ukázat si to na mapě. To můžeme klidně zkusit. Když si to otevřeme tu mapu. Za prvý se podíváme, jestli vůbec jako umíme nakreslit nějakou mapu. Umíme. Vy jste o mapách nějaké přednášky měli, takže víte, že to není možná úplně ideální způsob, jak svět zobrazit, ale pro naše potřeby je jako naprosto uspokojivé. To, co je fajn na D3 a SVG, je, že nakreslit svět nám zabere jako mnohem méně práce, než jenom ten blbej váčák, který jsme dělali předtím. Že si prostě někde z internetu stáhneme takhle seznam těch koordinátů jednotlivých zemí, předáme je D3 a ono nám šťastně nakreslí svět, dokonce i nějaký projekci, kterou si můžeme měnit a tak prostě myší tahat a můžeme s tím dělat jako spoustu kejpin, protože to tady namyslíš. No tak, když se podíváme na nějaký první nástřel toho, jak bychom ty data mohli udělat, ty data mohli na tom obrazit, mapě, tak můžeme třeba takhle. Vycházíme z roku 1960. Využijeme zase úplně tu nejjednodušší věc, a to je ten, to jsou ty barvy od Cynthia, Brewer. Takže tady vlastně nastavíme tu škálu. My si tady do konzole můžeme zobrazit ty kvantily. Ono to přímo ty kvantily ukáže, ty roky. No a pak nám to šťastně kreslí. Tak první, co bychom mohli udělat, je samozřejmě
zobrazit si tam taky ty roky, čo, aby jsme jako věděli, jaká barva je jaká. Vidíte, že čím tmavší, tím je to lepší. Máme tam nějakou legendu. Tohle je zase strašně jednoduchý udělat. Tohle zrovna je jednoduchý. Protože jestliže máme nějakou škálu nastavenou, tak my si prostě tu škálu nějakým způsobem vezmeme a namapujeme si to na nějaký čtverečky a těm čtverečkům dáme prostě nějakou barvu. Tohle zrovna je relativně jednoduché. Můžeme se podívat, co to udělá, když vlastně změníme tu škálu na lineární. To znamená, půjdeme od úplně jako černočerný pro ty nízké hodnoty do té světlejší barvy. No to tady už asi není moc prostor, ale můžete si to porovnat, jaký vlastně vliv to má na vaše vnímání toho, jak to vypadá. Co je větší, co je menší. Přesně tohle to je něco, co musíte pak zvážit. Fajn, tak když udělám ty nízké země jako světlý, co to znamená? Jsou neviditelný. Afrika není vidět vůbec. Když to uděláme opačně, tak zase přitahujeme pozornost samozřejmě na ty země, které mají nízkou tu míru té life expectancy. Můžeme samozřejmě využít jiný barevný odstíny, koušet, co nám to udělá se světlejma barvama. Tady ten projektor právě krásně ukazuje, jaký efekty to má, že tam půlka světa prostě není vidět. Jestli tady teďka už nebudeme ukazovat žádný kód, to asi nemělo smysl, ale ukážeme si, jak můžeme tohle z tu grafiku udělat interaktivní. Můžeme hrozně jednoduše zase zrefaktorovat celý ten kód do nějaký funkce, to znamená nějaký znovu použitelný jednotky toho kódu, a nastavit tam hrozně snadno nějakou interaktivitu. Když zmáčknu šipku doprava, tak něco. A když doleva, tak něco. Jo? Takže když budeme teďka takhle mačkat čipky, tak vidíte, jak se vám ten svět bude jinak vybarvovat. Tenhle ten kód má teďka jeden úplně jako zásadní problém. Já jsem ho tam schválně ten problém nechal. A nechci vás trápit dalšíma otázkama. A ten problém je v tom, že tady nám ty čísla samozřejmě musí zůstávat stejný. Nějak to nemá vůbec žádný smysl. Jo. A může se vám snadno stát, že takovou blbost uděláte a dáte to do novin nebo do diplomky a to je potom špatný. Proto ne. Ještě to pojedeme jednou. To znamená, změníme to tak, že nám vlastně se ta spodní hodnota zafixuje na 33, což je nejmenší hodnota, kterou my v tom setu máme, a na 77 se nám zakotví ta nejvyšší hodnota. Vlastně vidíte, jak ten svět postupně bledne a bledne. Krom velkých anomálí, jako třeba upozorním tady na Rolandu teďka, právě v 90. letech, kdy nám ta barevná škála začíná ukazovat změny, když si to všímáme. To ale, když se nad tím zamyslíte, má jednu jako velkou nevýhodu tato grafika. Barevně je strašně omezená. Je to vlastně jeden odstín, červená, a ty světlý barvy nejsou vidět. A není především žádný zřetelný rozdíl, jako krom toho úplně absurdního kontrastu mezi těma nejmíň, jakoby zeměma, které mají nejnižší ty hodnoty a nejvyšší ty hodnoty. Jo, proto zkusíme tu škálu udělat trošku jinak. A zkusíme právě celý ten interval namapovat jinak. Zkusíme udělat ty střední hodnoty a v tom pásmu takový jako světle žlutý. A čím to bude vejš, tím to bude zelenější. A čím to bude níž, tím to bude červenější. Což tak nějak asi odpovídá naší představě o tom, jak to s tou life expectancy je. A když se teďka pustíme ten svět jako rostlink,
Což je super, že můžeme udělat. Tak vidíte, jak ten svět postupně se přibližuje těm středním hodnotám. Bledne a pak zelená. Čím dál víc. No. Vidíte, že teď jsme se dostali do 90. let. V podstatě s výjimkou Afriky máme ten svět zelený. V roce 2000 nám prostě začnou úplně jako radikálně se měnit ty hodnoty. Ten vyspělý svět je na tom prostě čím dál líp. Oproti tomu, kde jsme začali. Samozřejmě to poslední, co můžeme udělat, je dát si tam nějaké nálepky, aby jsme viděli, která země je jaká. Takže když si prostě pak tam najdete na nějakou tu hodnotu, tak vidíte, který země se to vůbec týká. Ale tu základní vlastnost naší grafiky nám už to moc neovlivňuje. No a teďka vidíte, začali jsme se stejnýma datama, vysvětlili jsme si, jak nějak udělat úplně stupidní váčár, ale bylo to docela dost práce a je vlastně docela užitečný. Ukázali jsme si, jak ten samý váčár vlastně nanést vedle sebe a hrozně jednoduše ho použít pro srovnání. Ukázali jsme si, že když změníme jakoby ten styl, ty vizualizace, tak nás to najednou okamžitě přivádí k úplně jiným otázkám. No a pak samozřejmě, pokud ty data mají nějakou hlavní charakteristiku, jako například to, že jsou geograficky vázaný, jsou to data o zemích, o regionech, tak je asi smysluplný z nich udělat nějakou mapu. Tak já děkuju za pozornost, to je z mojí strany všechno. Zastavím svět a já mám prostor ještě otázkám. Mám tady nějaké.